Radíme gratulace k vítězství nad Havlíčkovým Brodem, které bylo, pokud se nepletu, vaším čtvrtým z posledních 5 zápasů. Znamená to, že AZ se zvedá nejenom herně, ale i výsledkově a míří tabulkou výš? No tak doufám, že jo, ale ne, my prostě jdem zápas od zápasu, prostě do Třebíče jsme třeba s tím, že prostě nechceme hlavně dostat gól, kdyby to skončilo 0-0, to bylo úplně jedno. A podařilo se nám to, dali jsme gól, sice trošku se štěstím od půlky hřiště, ale na to se nikdo nebude ptát, že 3 body jsou doma. Dneska se třeba stalo přesně to, co jsme si mysleli, že se stane, že prostě přijde soupeř, který je na spodku tabulky, a nemyslím si, že bychom ho podcenili, ale prostě něco tam bylo nějaký, prostě to nešlo tak dobře, jak by to mělo jít, no. Takže to jsme čekali, ale zaplať mám za ty 3 body dneska, to bylo náš cíl dneska. Ty se zvrátil do první ligy po té, co si loni hrál za slovenskou Žilinu. Ty už si v první lize předtím působil mimo jiné právě i v Havlíčkově Brodě. Přišel jsi teda do známého, nebo tě ta soutěž něčím překvapila? Protože ona je letos velmi vyrovnaná, třeba. No, tak jasně, no, tak každou sezonu je to nějak jinak, že? Někdy prostě pár týmů odpadne už od začátku a někdy je to prostě vyrovnané, když mají soupeři ještě síly. Ale ne, už jsem věděl, do čeho jdu, takže já jsem jako žádné překvapení mě nečekalo. Jediné překvapení bylo asi to, jak je tady prostě skvělá parta. Mladí kluci prostě, rozumíme si všichni se všema, jo, takže to bylo hodně pozitivní. S jakými očekáváními si tady do Havířova a do této soutěže přicházel? Protože proti Havlíčkovu Brodu si zaznamenal i svůj první gol v tomto dresu. Myslíte osobní očekávání nebo týmové očekávání? Obojí. Osobní, no, já jsem poslední sezóny měl problémy trošku s plusem a minusem, takže tuhle sezonu se soustředím hlavně, abych prostě byl v plusu, jo, to je prostě můj cíl. No samozřejmě mám rád ofenzivu, ale říkám, prostě tuhle sezonu se hlavně snažím soustředit na tu tabulku pravdy, jo. Takže jestli dám nějaký gól nebo nějakou asistenci, to je pěkné, možná to po mně i trenéři chcou, ale já prostě hlavně se snažím zapracovat na té defenzivě, kde si myslím, že posledních pár sezon to nebylo ono. A letos z tohoto pohledu defenzivního, nebo třeba i právě z styky plus minus bodů při obdržených brankách na ledě, spokojenost nebo ne? Zatím jo. Schválně, jak si tam stojíš? Protože jsi první hráč, který mi tady na rozhovoru nějakou takovou statistikou zaskočil, nevím. Nevím, jak je to po dnešním zápase, to bych hrál, ale já myslím, že asi jsem v plusu. Nevím, kolik hledu. Doufám teda, já jsem se taky dlouho nedíval. Já jsem vždycky další dlouho nedíval, pak to nějak, ale měl bych být spoustu asi. Co se týká té tvé prvoligové zkušenosti na havířovském ledě, zmínil si partu, je opravdu v něčem výjimečná, drží tak extrémně při sobě oproti třeba jiným mančaftům, protože v té první lize to je soutěž, která je specifická tím, že je tam velká fluktuace hráčů. I třeba tady Jasně. je spousta kluků na střídavé Jasně. starty. No tak tady hlavně ten základ, který tady je už několik let, jo, takže o toho se to všechno odvíjí, že prostě když sem přijde, tak prostě ho přijmou úplně super. A o toho se to odvíjí, jo, a třeba v Třebíči to bylo super, v Halobrodě se to taky dalo, ale třeba v té Žilině tam to bylo katastrofální úplně, jo, tam to jsem ještě nezažil, tak to byl taky jeden z důvodů, proč jsem musel odejít, protože tam slovo parta absolutně neexistovalo, to bylo pár skupinek. Proto když jsem přišel sem, tak jsem úplně cítil úplně něco, změna krásná, úplně prostě. Schválně zkus srovnat slovenskou extraligu, se kterou máš zkušenost a už si to tady zmínil, právě třeba s působením v Havířově, protože fanoušci Žilinu znají, jednak Havířov se Žilinou se utkává pravidelně v přípravě, teď tam třeba nedávno odešel Petr Kanko. Ano. Zkus srovnat slovenskou extraligu na základě tvé zkušenosti s českou první. Tak je, to se dá hodnotit dost těžko, no, protože každý zápas je úplně jiný, jo, a záleží prostě, jestli hrajete proti Košicím, tak by se to dalo přirovnávat k extralize. A když hrajete proti, nevím, kdo tam byl, Martin byl třeba na konci loňské sezóny, jo, tak prostě to nebylo ono. A zas tam pomáhali ti fanoušci, protože to bylo derby. Ale někdy jsme prostě přijeli někde na zápas a bylo strašně málo lidí a připadal jsem si jak ve druhé lize, ne v extralize. No, takže říkám, to nejde srovnávat, prostě jeden zápas byl srovnatelný s extraligou, další byl srovnatelný i s druhou ligou. Tobě osobně třeba návštěvy
na kozištích soupeřů, kde třeba chodí jenom pár set diváků, v té první lize nevadí, nebo jak to máš? Jak to vnímáš vlastně jako hráč? No tak samozřejmě člověk si připadá, že spíš na pohřbu, když se hraje někde v Mostě, nebo tak. Jo, takže když prostě člověk má 2000 diváků, tak si prostě víc věří, že jo. Lidi si přišli pobavit a ty se prostě snažíš předvést to, co si v letě natrénoval, ale jak si věříš, že se to prostě snažíš předvést, jo. Když to ukážeš 300 lidem, tak tě to ani tak nepotěší. Že? Ty jsi zmínil Most, vás teď v příštím kole čeká podobně vzdálený soupeř. Jak ty osobně se díváš na daleké cestování, se kterým Havířov na základě pozdějších výsledků měl problémy v loňské sezóně, v podstatě i v letošním úvodu té letošní sezóny, tam taky se na kluzištích soupeřů nijak zvlášť nedařilo, zlomilo se to až v těch posledních dvou zápasech, nebo třech? Aha. No, tak cestování jako, je to rozdíl. Já, když jsem byl třeba v té Žilině, tak jsme to měli nedál 3 hodiny, jo. To je to dvojnásobně, ne-li víc. Tak asi je to nevýhoda naše, že jo, ale zase na druhou stranu nás soupeři můžou podcenit a my s toho můžeme těžit a naopak zase i oni to se mají daleko, takže když my na ně vletíme, tak si myslím, že z toho taky můžeme těžit. Ale říkám, no, ten začátek sezóny nám nevyšel a teď v Třebíči jsme se utvrdili, že prostě můžeme hrát i s top týmy venku. Takže to nám ještě zvedlo sebevědomí, když dneska asi trošku kleslo zase, ale tak. Já si myslím, že někteří kluci jsou svázaní, prostě, že tady chodí tolik lidí, ale že já si myslím, že to prostě odejde, jo. Že prostě to z nich spadne a tady jsou velké očekávání, lidi chodí a kluci se snaží, ale prostě jednou to nevyjde, tak už to začne, že už hlava trošku začne to pracovat. Takže říkám, nám se asi spíš hraje líp venku, uvolněněji tak, ale snažíme se. Máš pocit, že i ta hra venku se zvedá, protože poslední 3 zápasy, jestli se nepletu, byste vyhráli v Prostějově, pak jste o gól prohráli v Jihlavě, což nelze říct, že je to úspěch, ale určitě to není propadák, a teď jste navíc vyhráli v Třebíči. Uh-huh. No tak musím podotknout, že v Jihlavě musím si určitě zasloužit aspoň ten bod. My jsme dostali gól těsně před koncem, což byla škoda. Ale jo, já si myslím, že já říkám, si myslím, že prostě my hrajeme uvolněně venku, jo, prostě kluci si víc dovolí, hrajeme, protože si puk, což je důležité, jo, doma prostě taková křeč, jo, takže, ale myslím si, že za pár zápasů už to z nás spadne a bude to dobré i doma. Trenér potěšil, celkem kritizoval, jak hrajete přesilovky, vy jste proti Havlíčkovu Brodu, v nich byli úspěšní, ty se vlastně dal i vítěznou branku. Jak ty jsi jako back spokojený s tou přesilovkou, jak ty jako back vnímáš to rozšířené obranné pásmo protivníka, ve kterém máte víc prostoru pro určitou třeba kreativitu a podobně? Tak říkalo se, že by to mělo pomáhat to rozšířené pásmo, aby padalo víc gólů, tak akorát nám to teda asi moc nesedlo zatím. Já nevím, prostě trénujem to, ale čím víc to trénujem, tak tím to vypadá hůř, no. Tak třeba to zkusíme jenom vůbec netrénovat a napadá to tam. Dneska ráno jsme třeba netrénovali. A máme tady recept. Teda naše line, tak. Dobrá, radíme, díky, že jsi přišel. Není zač. Děkuju.